Druhým nejvýznamnějším plzeňským hřbitovem je potom mikulášském bez pochyby hřbitov u Všech svatých na Roudné. Nyní tady finišují poslední zimní opravy. Na hřbitově Všech svatých se začalo s opravami zhruba v 90. letech. Nejdříve se začal opravovat hřbitovní zeď, posléze hrobky. Dle finančních možností některé jsou opraveny vně i vnitřně, některé mají jenom venkovní úpravy. Opravena byla také márnice a centrální kříž, odstraněny nevhodné porosty a upravovaly se i stromy na hlavní cestě. Na podzim se začalo provádět odvodnění kostela, aby voda byla odvedena do jímky. Práce budou dokončeny někdy teď na jaře, asi tak zhruba do konce března. Je to v závislosti na počasí a zda ještě zde budou pracovat archeologové. Na hřbitově u Všech svatých se začalo pohřbívat již ve 13. století. Od 80. let 19. století zažíval hřbitov svůj největší rozmach. Pohřbeny tady byly osobnosti jako třeba majitel zvěřince Antonín Klucký, Jindřich Mikolecký, ten se zasloužil o rozvoj plzeňské škodovky a mnozí další. Najdete tu i hrobky významných měšťanských rodin. Bohužel celé prostory jsou uzavřené veřejnosti kvůli stavebním pracím, ale na jaře, na Velikonoce, tak církev hřbitov otevírá a návštěvníci se mohou podívat. Opravy ale na hřbitově u Všech svatých nekončí. V budoucnu čekají opravy i další pomníky. Celkově rekonstrukce přišla již na 12,5 milionu korun.